Moony, dneska pojedeme na Steve's Farm, prej se tam dá měnit barva základu, tak uvidíme, co z toho bude. Jo, na to jsem ti dobrej, co? Vytáhneš mě akorát, když máš nějaký questy nebo úkoly se mnou, hm? Tak jedem, určitě se ti ty barvy budou líbit, je tam růžová, modrá. Určitě. Tak jedeme ven, šup. Páni, ty jedeš. Já skáču, já můžu skákat, to jsem předtím nemohl. Hele, vidíš toho králíka? Tam jdem. No, jestli budu vypadat jako ten králík, Jo, to je docela dobrý. Ne, neříkej, že budu vypadat jako ten okolo. Ne. Růžová, růžová. Jdem na to. Pane bože, ona mi to fakt dala. Ježiš, pane bože. Ty seš krásnej. Jeď pryč, běž pryč, ať mě nikdo nevidí. Běž. Krasavec. Ahoj, Candy, dneska si zajezdíme drezuru, co ty na to? Drezuru, ježiš, to budou zase mezery, pane bože. To zvládnej si, štikulka, bude se ti to líbit. Ne. Tak, Snowy, konečně jdeme na parkour. Co na to říkáš? Parkour, já dneska nejsem moc naladěna. To zvládnem, uvidíš. Och, tak jeď, jo. Pojď. Co děláš? Vždyť jsem říkala, že nejsem naladěna. No. Tak, Angel, dneska pojedeme do zimy. Co na to říkáš? Do zimy? Jí tam zmrznu a budu hrozně pomalá. Tak, já tě osedlám a jdeme. Vemu ti nějakou teplejší dečku. Co říkáš? Brr. Tak, jdeme se vykoupat. Konečně tě vykoupu, ten tvůj tlustej kožich. Co na to říkáš? Počkej, já ti ukážu, jak pojedu. Ty seš rychlej. Zpomal, zpomal. Ale je tu nádherný sluníčko, viď? Aspoň se trošku opálíme. Nádherný sluníčko, to je vedro. No co, musíš uschnout. Uschnout? Ještě máš čepici na hlavě, bože, to je horko. To nevadí. Tak, koupím si nějaký nový koně. Co, Karamelko? Těší se na nové kamarády? Nový koně, ty mě jako vyměníš za někoho jiného? Nevyměním, ale do sbírky, víš? Co bysme dali? Tohle ne... ne... Jo, to vyšlo, ale... Bobíky! Já chci bobíky! Ne, bobíky ne. Určitě ne, bobíka, hlavně ty ne. Jo, bobíky. Beru je, vemu je, jo, jdem do nich. Ninjo, mám super outfit pro tebe, bude se ti to líbit. No tak to jsem zvědavý. Tak, jdu tě osedlat, krásná barvička. Pane bože, růžová, víš, že jsem kluk? Pane bože, ty růžové mašle, ne. Ježíš, ty jsi tak nádherný. Co to zkoumáš? Radši mi to seno dej, mám hlad.